půl před půl rokem a... Kdo z vás jako děcko měl rád petardy? Banujte ty average buzeranty! A... Kdo z vás měl rád jako malej petardy? Já, protože jsem byl rozmazaný parchant. 50 korun Pavel jinak, jo brácho, děkuji moc. A 44 korun bubák strašně, jako nemám nic proti bubáku, brácho. Já jsem miloval petardy, proč? Nevím, prostě jsem byl vzrušený. A ještě než půjdeme k těm petardám, tak ten kamarád, který mě naučil házet petardy, tak mě poprvé ukázal metlu lidstva a hlavně velkýho pomocníka tlusťochu při nudných večerech. Jaký to je pomocník? Jaký je pomocník tlusťochu? Jaký je pomocník tlusťochu? Správně, poprvé jsem viděl porno, hoši. Všichni mladší diváci, porno je časopis něco jak čtyřlístek, akorát to nesmíš vidět, jinak ti vyhořejí oči. No, a bude ti stát něco v teplákách a nebudeš tomu rozumět. No, každopádně, jsem byl jeden den ve škole a kámoš na mě, ty vole, pojď sem, Karle, ty vole, pojď sem. A já říkám, co je, má něco k jídlu. A on na mě, pojď sem. Říkám, co je. Říkám, máš časopis, máš score, máš level, ty vole, máš tam nějaký demíčka. A on to vytáhl, hoši, barevný obal to mělo a počítač Leo. Leo! A teď já piču, co to je Leo, ty vole, to je nějaká Cobra 11 nebo co? A on, kámo, dívej se, otevřel to. A v tom cecky a všechno nahý, to jsem nikdy neviděl, všechny ty nahý lidi, říkám, ty vole, cože? Tak jsme stáli ve třídě vzadu takhle. Ty pičo, čekuj to, ona tam má něco strčenýho, ty vole, cože, ona má nějakou nemoc, ona si tam něco strká, ježíš, to je blba. Ježíš, proč mu šáhá na toto, ty vole, jemu to nějak stojí, ty vole, viděli jste to? Celá třída, jsme stáli kolem porna, jak kdyby tam stál svatý grál, netřeš ty donaty. A najednou tam chodila jedna zasraná žačka, která nás sledovala, pořád nás sledovala, asi tomu nerozuměla, měla krámy nebo něco. A sledovala nás, strašně nás tajně sledovala, a říkám, hej, ona nás napráští, kámo. A ona, ne, já, on kámoš, to nás nenapráští, přece není blbá. Za chvíli přišla učitelka, hej kluci, co tady máte? A já říkám, já nic nemám, pančelko, já jsem nic neudělal, to von. Fety pilo, vole, klasický žebrák, já jsem nic neudělal, pančelko, to von. Učelka přišla, vzala nám ten časopis, odešla s ním dozadu a řekla, že nám ho dá až v 9. třídě na konci, a to možná, a byli jsme asi v 5. třídě, měl jsem z toho stojáka fakt největšího, možná to šlo i vidět, asi tak takhle. No a pak odešla a vsadím se, že ta čupka si u toho honila píčů, protože nic jinýho s ním nedělala. Proč by nám brala poročasák? Protože se chtěla podívat a manželí to nekoupí. Krávo, ještě jenom mi vymeš časák, tak tě pošlu do prdele. Hajzlovino. Tak jo, budeme pokračovat na příběh, který se jmenuje Petardy. Přesně ten kámoš dal petardy. Máme tady 200 krásných korun od ROVTF, nežerka nudnej, tady máš na párky. Eroe, děkuju moc za sap a za donate, moc si toho vážím, brácho. Moc si toho vážím. Asi 165 kilo. dobrý, počkej, hned přijdeme. Hned přijdeme, co to mluvím. 55 kilo bubák strašilko, respektive tam ten, co měj proti bubákům na TS, prostě budu mongol hustodémon, polipte mi, jsem línej jak fety tlustej. Ok, budeš bongol hustodémon. A 80 korun od Ríša 401, přesně 3000 korun celkem poslané, nedal jsem si, musel jsem, sorry, když už nebudu posílat, potřebuji money na Steam hry. Ríšo, v pohodě, brácho, já to chápu, moc děkuju. Co jste měli na večeru, všichni do chatu. Tak, a teďka jdeme na lolku a pojďme si první příběh, miluju vás. Takže jméno hry bude Jitrnica a heslo bude, do hry bude Křupky bez háčko a čárek, křupky mi chutnají, bez háčko a čárek, krupky mi chutnají, připoj se. Jak daleko mám obchod? Ty vole, kousek. Kebab, ty vole, to si děláš prdě. Hej, já bych si dal kebábek jeden. Já bych si dal jeden kebábek, já jsem měl krutý maso a nebylo to vůbec krutý. Chutalo to tak jako krutě divně. Bylo to zvláštní. Já jsem úplně slepej. Čínskou polívku, to je nejčí klasika, za 5 korun večeře jak nikdo. Díky moc za donaty, dámy a páni, největší donate večera, svobma 300 korun, brácho, děkuju. Tortilu, ty vole, ke dlubnu. Já bych si dal ty chipsy a oni jsou všechny na zemi. Kenny? Dívejte, hele, on si myslí, že tady mám nějaký jídlo, dívej.
Kenny, co tam děláš? Dívej, dívej. Počkej. Já na něj zasvítím. Čekuji, jak bude kroutit hlavou, on je úplně zmatený. Kenny, ty seš Svetý Army? A máš rád salámek? A seš Svetý Army? Ty seš Svetý Family? Kenny? Ty seš Svetý Family? Jo, ty seš Svetý Family? A máš rád sír? A salámek? Máš rád salámek? Jo. A kuřátko? Máš rád kuřátko? Máš rád kuřátečko? Běž, běž, máš v talířku. Běž se podívat do talířku. No, nechceš pojít do talířku. No, běž. On tady číhá na ty chipsy, protože on nejí, jako. A on to má v biči úplně, jako. On je prostě top, jako. 30 korun od Hilio, čau, je z většího borce, než ty jsem neviděl. To jo, protože vážím 165 kg, to je jasný. prosím, pozdrav do streamu. DJ je píča, Oreka Dárka, zvlášť tohodle, Adama Lajerise Kyprise. Kyprise, díky brácho. Tak jo, jdeme na to. Moderátoři, nastavte hru League of LOL. Takže, pouštěte to tam. Dám si vejnu, vůbec nevím, co to je, dám si to. Takže, jdeme na první příběh. Moje kočka je lepší, to vůbec.